Čau, čau lidi, já jsem Dali a uděláme druhou epizodu na blbosti v černém Minecraftu. A s Daliberem jsem tu já, ale tentokrát tu není Ondra, takže budeme hrát bez něho, takže můžeme začít. Ještě nahlas. Okay. Pam, padam, padam. Načítá nám náš svět. Ne, to jsou dostupy, co tam byly přijeli. A je hezky. Takže, ale ho nemám. Takže jsme zase zpátky. No a máme svoji kuzonovku. Takže zase Počkej, půjde... nezačneme dělat třeba něco jiného. Počkej. Vyhodit všechny věci. Ano. Počkej, půjdeme zase do Twilightu, takže to bude úplně jedno. Já nevím, co máme nepřipravené, asi jsme si to nějak nepřipravili. Tak půjdeme do Twilightu. A tento díl bude asi trošku kratší. Jo. Má takových 20 minut. Takže já si jdu odložit věci. Já jsem minule myslel, že to natáčíme tak hodinu, ale bylo to... Já tady vybuchl ten creeper, že jo? Kdyby něco tak... Tady ten... Jo, my jsme to natáčeli, takže 20 minut. Jo. Já jsem jaksi šel na ten záchod. Takže si vezmeme také věci. Tam máš nějaké breberky nahoře. Kde? Tam jsou nějaké breberky. To jsou mouchy, ne? Ne, to jsou včely. To jsou mouchy. A včely jsou jiné. Aha, to jsou mouchy. Co tam tady je? Tady máš ty svoje náčiny. Ty jsi zdal enchantu? Ne, to v tom bylo. Nechceš si to dát na angličtinu, nebo vyčistit? Ale. Takže... English. Takže si vezmeme třeba. Ne, tak vyhodíme všechny ty věci, co mám v tom a začneme třeba víc. Jo, a když jste tu minulý díl neviděli, tak se určitě na něj kouknete. A je to... Tady brýle. No, ty brýle byste mohli nechat. Takže když si koukněte se na další díl, jmenuje se úplně, bude se jmenovat asi úplně stejně, jmenuje se stejně, ale ještě mi nemáme. No, jmenuje se stejně, je tam epizoda 2. Jo, prostě. Tak se jdeme aspoň vyspat, protože už začíná nám noc. Já jsem mentálně retardovaný, takže ne, nejsem to úplně, ale To jsou drněničky, že? Jo, a tohle jsou takové, jak jsou na hradech, takové, víš, jak se to krátí? No jo, tak ukážeš to myslím, že jo, zkusíme to. Ukázat divákům až jako něco, tak to děláme. Jo, vlastně. A já si najdu kouzlovou hůlku. A to jmenuje to, to jsme říkali minulém díle, takže když tak určitě se podívejte na první díl. Počkej, to mám vlastně dole tu kouzlovou hůlku. Tady. Na crafting. Aha, určitě. No to je jedno. Tak si nepotřebuješ nějaké želazo? Jo, potřebuju. Takže hledám. Želazo máš tady. Ne, když si stav nerovně. Shift tak a ještě si vezmu třeba... Co si tam musí dávat? Já myslím... To šlapky, myslím, nevím to jistě. Jo, asi myslím. Ještě nedám si to ještě takové. Jo, tak musí to craftit. Dvakrát irony a tady dole ty stone slapy a tady jsou irony. A jmenuje se to Armor Stand. A vidíte, normálně to tady máte. A normálně vezmeme si třeba nějaké brnění. A či vám to můžeme ukázat. Třeba si vezmeme. Můžeme. Nebo třeba tady si to můžete nasadit. A když máme jedno přesunete a už je to tady na tom. A mě to tady. Je to jednoduché. Vládnu to.
A tak si vezmeme nějaké vybavení, kdybychom něco narazili. Problémy s tím, takže když tak, možná to bude, možná budu na to, Takže si vezmeme tohle. jsou takové ty nějaký mod na zbraně, kdy tady má, Jo, já si vezmu kuši. co musíme, co teda co máme, co hlavně používáme. Máš krátit, takže stačí jeden. No to máš jeden. Jo. Bumerang. Jo, já si vezmu diamantový. Zlatý? Diamantový. Diamantový. A dát pro jistotu. No, ne, tak to jako když tak máš... A ještě si vezmu pro jistotu nějaké dynamity. Člověk nikdy neví. Ale hlavně to tady hradu. Dívejte lidi, jak to funguje. Půjdete na zem, můžete to hodit i v letu, že položíte na zem a v nějakou dobu to vybuchne. No, to je dobré. Třeba i v letu. Šip. To je trošku bez toho. A bum. Já když můžem hodit do vody. Neukážeme divákům hydru, třeba, jsme zkusili. Ten zapálí to TNTčko. Počkej tady. Dívej na to. Prosat to ve vozíku. Takže zkusíme to. Tak musím ještě si něco víc. Jo, dívejte, tady máte třeba škodku. A je na to. Jak se s tím dělá? To ne králíka, tady máš králíka. To je jako meč. Aha, to se dvají. To je na branění. No co jo? Sign, máme tady Aibu, a i katanu tady máme. To jsou také ninjaské ty vybavení, takže jestli chcete být ninja, že tam můžete být ninja? A jo. Uděláme si jako ninja. Ještě hlavku. Vezmeme si sign. Vezmeme si nunchaky. Vezmeme si bůh. A vezmeme si katanu. Vezmeme si tyhle ten za oblečky. A chci vidět, jak bude vypadat. Jako, ne. No. Jako ninja. No. Jsi jako nějaký ninja. Máš žádnou. Ale sakra. Vezmu si bůh. Najdu ránu. Vidíte? Počkej, a kolik mám Já už bude kupit tomu. Tak jo, tak budeme jako ninja Twilightu, nebo kam teď budeme? Půjdem do Twilightu. Ne, já nemám nic. Jo, moje epickou kuši. Ne, ale ne to. Jo, ještě si... Jako náboje potřebuješ. No. A nemáš náboje, ty? Pip. A mám. Aha, já jsem tě nebyla. A stejně to ani neubírá. Takže si ještě můžeme ukázat tu hydru. Jestli do toho počkej, ale Twilight máš zradu. To je jedno, já jdem i tady. A jdem tady k tomu stromu, aby mi dělal moc bordel. Takže... Jako bordel. Jo, tak. Počkej, ty si chceš tady dostat. Aha, ty jsi... Hydra. Dívám se, že chceš jako do toho Twilightu. Ne, tam na to máte... Ne, takže to si to logo. A už... Počkejte, a tohle je hydra. Je to tvoje velké stvoření. Hydra. Useknete jí hlavu a myslím na rozseknete. Vidíte, usekl se mi hlavu. Ona naroste znovu, no? A za chvilku ji naroste Jo, nova. vidíte, už máte další. A vážně, ono tě to docela zabije skoro na pár dní tenhle plamen a zapálí vám to věci, takže už nebude to vidět. No, to nebude vidět. Trošku se mi to tady loguje. A tak to pochopíte, no. Každý nemá měli. To je jedno. Ježiš, to je to vůka, papa. Já jsem úplně dobré Je to vůky. blízko, no? Jo, třeba. Já potřebuji strašně hodně vůky. Počkej, tak mu tady napiš... Tady jsem měl nějakou vůku. Tady. Ne, ale on myslím na něj blázk. Jo, nechodí.
pohyblivý. Vidíš? Ne, to nebylo bylo. Zkus tam tu druhou. Ale Je ta blesková. já musím tu hlavu seknout. Tak zkus tu druhou, ukážeme mi tu druhou. Tohle byla, a tohle je blesková. Tahle je učenější než to. To bylo velké, tak to mi takové. Jedna hlava je dole. No, tady to druhá. Jo, tak vidíš, vidíš, možná budeme potom točit survival. To původně točit survival, jenomže nastaly technické problémy. Podobně. No to nebudeme řešit, třeba příští série bude survival. A tentokrát bojování s moby. A ukázali jsme jim někde to moby. Ne, jsme jim ani neukázali v normálním světě. A co jsme jim ani neukázali, škoda, že se natočit na normální prostě území. Nebo na, prostě na Bysouhore a takhle, protože tam jsou takové věci jako třeba extra biomy, jako sněhové biomy. Ten byl to včera do postavy. Nebo to minulý díl do postavy. Tak už je mrtvý, vidíte? A dívejte, a vypadlo z toho nějaké hydrotrofie. Bude tam taková hlava a takové stejky, ale ty stejky jako jsou dobré. Je to jako zlaté. Vidíte, tady to máte. Tady máte i nějaké lahvičky. A vidíte, máte tady hydrotrofie. Bohužel to nejde položit nebo dát na hlavu, to je bohužel škoda. A musíme vypadat jako hydra. A dívejte tady, no to nejde fire. Dobré, jak bych si To nevadí, už jdeme aspoň do toho Twilightu. nejlepší je to vždycky. Taká díra je to. To nevím, jak se to stalo, to bylo jak bochla i hlava, ne? Nevím, jak se Tak počkej, tak, no tak si vyházíme všechny věci. No, to bude počkej, tam můžeš dát shift a dát ten. to, já vím. Ne, no, ale to se ti vyhodí úplně všechno. Ne, nevyhodí. To vyhodí, dívej, ti to ukážu. Takový jo, ne, nevyhodí, vidíš? Jo, ti to ukážu. Aha. Vidíš, já rozumím. Jo, když tak jdeme do hradu, se tu nějaké věci, uskočíme do... Ne, já mám Twilightu. nějaké, tak potom tam jako pošlu. Jo, ale vezme si nějaké zbraně. Jo, to máš na ní. Hej, nevezmem si koně. A ono se to nám strašně dobře nosí, když tam jsou ty stromy a všechno. No. Tak jo. Tak potom do toho Twilightu a To si máme vzít. to třeba a diváci by mohli na něco hlasovat, třeba jestli máme dělat no, o tom točit ještě z toho vysvětlu, což budeme určitě, ale jestli třeba další kdo má být. Normálně světě tak tam napíšu do popisu videa. Jestli to má být na vodách, nebo tak něco, tak tam bychom si mohli něco udělali. Já si vezmu asi ten. No, to je takové škorpiony, to se takové, to je ten Vypadám divně. také, ty očičky se A když tak dívejte se na Manta a Edina, určitě se na ně dívejte. Jo. Mám si když tak nějaké zombie pomoci, kdyby si něco dostali. Počkejte to. To dávám od nás zombíky, oni ti to pomáhají. To si jako můžeš vyvolat. Svoje zombíky. To vypadá stejně, nebo ne? Oni vypadají stejně, ale nemají tričko. Takže jsou to Ne. No tak dejme to, Mohu se nahlas. No dobrá. Tak konec. Tak jo, já to jen rychle najdu.
Já nemám to dělat, ne? Počkej, já jsem Tak už jdeme, a co chceš hledat? já nevím. Jo, ty zombie, jo, to je jedno. Ty máš jedno, teď to vyhodil. Co chvíli. Co vyspělí? Je tam je napsané, jak se jmenuje ten svět. Ne. Spíš. Tady máš ten papír, tak. Jo, Tady tady. rup. Stop. Máme do Twilight. Tak to musíme... Vlastně už chvilku hraju. Dobrá, OK. Takže počkejte, budeme to muset dát na tenhle svět. To je svět. Tak já nevím, co jsme mluvili. Podíváme se... Jo, tady udělal, on teda udělal portálový bonbon. On. Počkej, a tady by měl být někde vejplný. Je to tady? Tady. Takže tady máme domovství jídla. A hajzla se základ. Jste si dívali, jsou tu nějaké domů, jsou tu burgery, jsou tu nějaké maso, omeletky, šlába, samé dobrutky, a tady je to bylo dobré, tady se máme náš papance, bylo to dobré. Tak já jsem nahrnul, radík, bonbony, lentos, tady se na nás může dívat papoušek. Máme tu nějaké věci, tam? Já mám nějaké hamburgery. A jsem mluvil o něčem jiném. No, to je jedno. To je jedno, takže tady jsme to ukázali, tady jsme to mohli ukončit, když to tam se a tady je ten jeho portál bonbon. Takže čím se zapíná mapa? Co je? Na X. Tamhle je něco červeného. Nevím, co to je. Zajímavé. Já nechápu, proč mi pořád o tom, co dělám. To je takové... úplně. A, to je to. To je lápisový blok. To je světlý. To je jako všechno. Nebudu toho takové to ten Twilight, to si musíte projít. Když ten mod na to, tak já nevím, jestli jsme měli užít zpátky. Tady jsme mohli nakrátko. Já nevím. Tady jsme mohli se podívat. No tak to není jeskyně. Tady je. Tady je jeskyně takový. Je, to se tak... To bylo. A asi jsem do toho takového. Tady to jsou takové jeskyně, a tam jsou strašně hodně věcí. Jo, a kdybyste se ptali, my to nenatočíme přeskrát. Natočíme to přes, ano, A to... Možná to tak můžu stříhat. A jsem zpátky. Jen se tady po něčem místě. Já to taková má oblad, takže jdem zpátky. Co to bylo tady? O, to je to boxy. Tak hezké. To je jeden z nich. To byl fakt lavička. To je Verabot, myslím. No to není Vukodlace. Vukodlace jsou velcí strašně. Určitě, tady je takový kůže. Jesla! To jsem byl naposledy včera. Au. To je bitka. Dobře, to slona. Jsem zabil slona, respekt. Zabil moku. Ne, nezabil. Co je moku?
respekt, zabil jsem mouchu. To se stalo? Jo. To je trošku. Jo, dobré. To, co jsem udělal, nevím co. Na celé nahrávání. No, to snad ne. Uj. Nezadělal tu moji dílu, co jsem to zničil. Takže jsme zpátky. Dalibore zpátky. Haleluja. A zase bramborový salát. Takže kdo má rád bramborový salát, dejte like a když nemáte rád A to je jedno, ale tak dejte like, jestli máte prostě něco s bramborovým salátem. Ne jako jestli s ním něco máte, ale dejte prostě like. Prosím vás. Já jsem začátečný jako v tom, že to učím, Takže klidně si chcete, dejte dislike, to vůbec nevadí, protože jsem ten začátečník, ale hodně by se mi šikl like a odběr. ano, odběr jsem měl, já jsem ti jeden odběr dal, aby se přiznal, ale to TNTčko jsem ti nedal, ale vybuchu jsem měl a máš půlku zničenou. To jsem neudělal, ne, to jsem neudělal, zabijeme slivinu. Počkej, jak se to dělá? Musím to být. Ok, bych to takto nabíjet. Může být v čelu. Nejde nic. Tak jeden. To se nastydím, taky jsem borec. Ale za chvíli asi bychom měli pomalu končit. Ale ještě ne, to se mi teda fakt nechce. Já nevím, co jsme dělali, něco rychle určitě. Zahádíme si tu dynamit, tak si to krásně naladíme. Nebo vyvolujeme. Počkej, schválně si dynamit, potřebujeme dynamitu. No, potřebujeme. Ale Okay. jo? Já působí to trošku. Ale asi to nejde na silnější bloky. Třeba, nevím, asi to... Já nevím, líbí se ti, že tu máš patrole na vesnici? Ne, protože já tam nikdo nechci potřebovat. To tak jsme patrolili. Co to uděláte? Hustý! To chci domů! Proto jsou to blbosti, a omlouváme se, že ty videa jdou hned za sebou. No, to se ani nemusíme vlastně omlouvat. Byly tu problémy, že jsme na to video se zapomněli. Vajca! Já chci vajce domů! To by se odpěl. Víš, že to je od kobry. Pokaž. Tak, snad je, tak slyším angličtinu. Což neumím. Takže snad je had. To je možnost. Tady potřebujeme králíky. Už to chci domů. A pan čarovný Minecraft sám je ten malý koník. Co to na slona? To už jsem zabil. Na slona To už jsem zabil. meč. A kde je slon? To tam někde viděl, ne? Já si neviděl to bylo. Nechali to! A prostě. No vidíš, to jsem zabil. To si pomoct čaje. No, zajímavé. Spadnu zajevo. Jo, to vám chci ukázat. Spadne to takového člověka. No, jak se být dává na to. Set. To nebudu zajímat. Musím na noc. Ne, to umím, udělej. To jde. Já jsem strašný. Musíme. Já si to vím. Jo, dobře, tak já už to napíšu. Tak. A počkej. Blala. A ok, a dívejte, kde máme toho verevolka? Nezapínu. No, na mě ruku.
Ne, to je normální člověk. Nemůžeš se spolu vychrávat. Tam je další člověk. Ne, oni musí až u punky. Až to není u punky. Já bude. Lidi to už zvou. Ať je tam, a že je to vlkodlak. To vlkodlace. Co vážně řekli, ale to si nemůžu. Možná tu slyšíte zvuky, omlouváme se, Kaliber má mladší segru. A to snad vadit nebude, takže nemusí. Dejte jich tu strašně moc, to jsou krysy, to co jsme tam ukazovali, že se to dá hrát. Tohle zombíky. Je to mod Creatures, jen. Vymohlo. Počkej, já vám ukážu ještě to vajíčko. Já mám také problémy, že už musím být za chvíli doma. No, to je moje rodinné problémy, neřešte, to je moje věc. Já ti to zkusím počkej, ještě ne. No, ti to vypěstovat kobru. Rychle je to, nebo vidí. Ok. Je to nějaký bůh, už vypěníme. Jo, my máme krátky. Postavíme takhle. Ale měli něco. To po tebe. Musíme, to jsou vajíčka nějaký kos, ne kos, já nevím, jestli to kozy, já jsem koza. Tady je prostě, tohle je tak, že jsou pak to jde ještě ze pštrosem, že se takhle vychováte, tohle jsou hadí. A musíte umět tak stát asi 10 minut, musíte ještě vyzkoušet. A dějte, už se nám nějak nevím, něco netykáme. Jo, asi tak máme hadamy. Jo, a další bude Ricky. A dějte, máme hadamiky. A dějte, a tohle bude Ricky. No, a dějte, už tu máme hady. Ani ne 10 minut. Ricky, další bude Tricky. Jasně, otočím se po seriálu. Otočím se po seriálu, a to máte jedno, strašně kopíjete. A musíte umít stát, jinak se můžete. Přivedeš do mě hádá jeden chlupatej. Ty chlupatí. Počkej, já jsem ty vajíčka vzal, to jsem nechtěl. Maminka se o vás bude starat. Počkej, já je dávám pod sebe, že? Tak ty dalšího hádaj jménem Tyky. Tyky 2. Slyšíte tu asi. Víš, já ty miláčky beru. Kaliberu. Z toho se ani nevšimnu. Víš, co myslím. To vůbec nebude vidět, že si toho ani nevšimne. Když zabijete hlada, tak mě to vajíčko podněme. No, tohle nebudu zrovna vysvětlovat. Mějme vajíčko, takhle to vajíčko vypadne, nebo můžete najít. Co se stalo? Ani, nějaký creeper tu volku. A ten creeper se jmenuje Dynamit. Komu se to líbilo, tak dejte like. Se bude líbit asi všem lidem. No tak,
Já zabiju mi vajíčka. Lupaté. Tady je to, tyhle hádí jsou úplně hodný, když ho hodíte dolů, tak na vás bude pořád hodný, protože jste ho hodili do našeho bytu. Dalibore, když tak se naletní, že máš v bytě hada, jo? Já jsem ti je hodil na balkón. Tak to jsem nevěděl, že hady můžou vlastně jako srpky. Riky, hodný. A tak mě tak, počkej, co jsem s tím udělal? Tak bych jsem ho portl k sobě, ne? Jo, můžu. Vidíte, hada můžete mít v ruce, můžete. A bude další se jmenovat Sticky. A dějte, můžete. Přičel to prdel. Owen. Já nevím. Bača. Teď hady se lidi. Ukáže to dobrá věc. Ono se po tobě. Máme hady. Hlavně na ně nechodí. Já jsem zmačkal a další bude Art. Ne, to je lepší. Já jsem dobrý. Takže hej, ale já už bych musel jít, takže počkejte, pojmenujeme si hada jménem Erik. Takže tohle by bylo asi pro tento let's play všechno. Dávejte lajky, odběry, prostě Daliborovi pomáhejte a Dalibor, pojď se rozloučit. A to by bylo asi pro tento díl. Asi všechno. Krásný základ kluci. Pojď se rozloučit s divákem u západu slunce a s našima sexem. Tak jo, my se s váma loučíme. A s Zakým